Dobrý večer. Určitě mám, teď bych jako lovil jaký přesně, ale hudba je pro mě... Stačí jeden. Já třeba co se týče toho, jako kdykoliv mám jet na nějaký casting nebo kamerovky, tak mám jednu písničku ze Sopranos, takovou motivační, kterou se tak jako nabudím, abych si dodal jako sebevědomí, a vlastně to třeba je situace, kdy vždycky poslouchám tuhle jednu písničku. Ondřej, vyhrajete studenta, pokud vím, studenta Karáska, říkám to správně. Ne. Pardon, vy jste mladší bratr, tak mně se to tady prohodilo, já si budu muset koupit nový brejle. Takže mladšího bratra Páju, omlouvám se, jakou roli ve vašem životě hraje muzika? Máte třeba nějakou vzpomínku spojenou, dobarvenou, nějakou písničku? Ano, tak samozřejmě dobrá bábovka je dobrá bábovka, ale já musím říct, že pro mě je... Pro mě je hudba velmi důležitá v životě, protože mě se děje, když vyjdu z baráku a jdu na nějaký místo a zapomenu si sluchátka, tak začínám mít velkou depresi. Takže pro mě hudba je naprosto primární a já jí mám hodně spojenou tu lásku z dětství s babičkou, která mě v podstatě naučila milovat hudbu.